Objednáš ten hotel. Dobrý, přestaň, já se bojím, chápeš to? Já se toho bojím, chápeš to, může mi to zabít. Objednáš. Terezo! Objednáš ten hotel. Víš, za to vystra, prostě. Zavoláš si Bolta. Terezo, já se toho bojím, chápeš to? Půjdeš na Clash. Ne, jdi se mnou. Ne. Objednáš ten hotel. Hej! Zavoláš si. Terko, dej to do píče, já to zahodím, já se toho bojím. Objednáš ten hotel. Terezo, mě to jednou mám zabilo už. Zavoláš si Uber. Ne, dej to pryč, prosím. Půjdeš na ten hotel. Nejdu. Dej ten pryč. Nejdeš? Herko. Nejdeš? Já to chci objednout. Jak to objednej? Já to neobjednám, že to máš v ruce. Dobře. Já se to bojím, chápeš to? Dobře. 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 Hej. Hej!